Zdravím lidi, tady je Duchoš a vítám vás u pokračování ze série o templářích. V minulém díle jsme si řekli něco málo o přijímání nových členů, o tom, kdo se mohl stát bratrem rytířem, či co všechno musel středověký bratr rytíř mítě na sobě, když byl ve válce. Dokonce jsme si řekli i něco málo o templářích v Čechách. Dneska se zaměříme na Francii, proč zrovna Francie se stala hlavním střediskem templářů v Evropě. Dále se koukneme na privilegia, co dostali templáři od papeže a mnohé další. Udělejte si pohodlí a jdem se ponořit do historie. Říkáte si, proč zrovna Francie musela být tou nejdůležitější součástí templářského impéria? Odpověď je až jednoduše prostá, pokud si vzpomínáte, první velmistr Hugo de Pains pocházel z Francie. To byl jeden z důvodů, proč měli templáři hlavní svojí síť právě v této zemi. Další důvodem bylo to, že na první křížovou výpravu se vydalo převážně francouzské vojsko a lid jako takový. Tyto dva důvody byly ty hlavní, proč právě zde na francouzských pláních se vyskytovala jejich nejrozsáhlejší síť koment a kompurství. Hlavním sídlem templářů ve Francii se stala Paříž. V Paříži se dostali i na královský dvůr samotného francouzského krále. Králové Francie templáře velice rádi vítali u svého dvora, dokonce časem si k ním vytvořili takové pouto a vazby, že jim dokonce svěřili i svůj královský poklad do úschovny, aby ho střežili a spravovali. Templáři mohli díky svému privilegiu tak trochu půjčovat peníze. Jediný, kdo mohl půjčovat peníze kromě židů, byli právě templáři. Židé si účtovali úroky až velice přemrštěné a toho využili templáři. Tí úrok nepojmenovali jako úrok, ale něco jako manipulace a ochrana výpůjčených peněz. Peníze templáři brali z několika zdrojů. Prvním zdrojem bylo zemědělství, které hojně rozšiřovali po celé Francii a i mimoji. Druhým prostředkem byly právě peníze z půjček či ukládání peněz u templářských bank. To je ten lístek, jak jsme se o něm bavili v předešlých dílech. Vy jste si uložili peníze a mohli jste se je vybrat kdekoliv na světě. Ale existoval tu poplatek, který byl právě za to, že ochrání vaše peníze. Dalším zdrojem, kde templáři brali peníze, bylo výběr daní na územích, které spravovali. Papež je totiž odprostil od veškerých daní. To znamená, že nemuseli nikomu platit daně a mohli je oni sami vybírat. Templáři nepodléhali dokonce ani místním zákonům, jelikož jediný, kdo byl výše než velmi řádu, byl právě papež. Dalo by se říci, že to byly speciální jednotky církve. V mnoha záznamech uvedeno, že pokud Probíhala někde bitva mezi šlechtici? Bitva se přerušila v případě blízkosti templářů. Měli v regulích zaznamenáno, že nesmí napadnout fyzicky křesťana. Jen pokud je on sám napaden, pak se již může bránit a vzít mu i jeho život. Jindy nikoli. Proto se obávali jakéhokoliv střetu s obávanými templáři. Půjčování peněz se bohužel templářům mnohokrát vymstilo, proto zavádí to, že pokud je člověk, který si vypůjčil peníze, neschopen splácet, je mu zabaven majetek v té hodnotě, kterou dluží. Důležité podotknout, že se to stávalo zcela běžně. Sám král Francie Filip IV. Sličný se dostal do finanční tísni a tak si půjčoval od templářů takové sumy, že je už nebyl absolutně kdy schopen splácet. A tak si vymyslel různá obvinění, aby zrušil řád. Tím, že by ho zrušil, by přišel k pohádkovému bohatství a mohl být opět bez dluhu. Minimálně čeho by dosáhl, by bylo zbavení se svého dluhu tím, že budou zrušeni. Ale více o tom až v příštích dílech. Jašel čas z Templáru se stává skutečná velmoc. Dalo by se přirovnat k mezinárodní korporaci. Jejich komandy se po Evropě nacházely v Anglii, Skotsku, Irsku. Francii, Itálii, Španělsku, Portugalsku, Německu, Českém království, Švédsku, Dánsku a dokonce v Norsku a v mnohých dalších zemích. Nebyla jediná země, v níž neměli své sídlo. Pro tak rozsáhlou síť potřebovali vybudovat lodní spojení, aby se zprávy či zboží přesouvalo rychle a co nejlevněji. Templáři vlastní mnoho desítek lodí, které patří ve své době k těm nejlepším co středověký evropský stavitel lodí dokázal postavit. Své základny měly ve známých přístavech jako je La Rochelle, Marseille, Messina, Janov, Benátky, Neapol. Proč zakládali lodní dopravu jsme si již i řekli, ale byl tu ještě jeden důvod proč. Po souši si již zabezpečili relativní bezpečnou cestu až do svaté země, ale po moře nikoli. Spoustu lodí měli i válečných, nejenom obchodních ale i válečné právě. Ty válečné doprovázely ty obchodní na cestě z Evropy na střední východ. Celé středozemní moře totiž křížily pirátské či muslimské lodě, které si brousily nože na jejich náklad. Proto templáři potřebovali zajistit i tyto cesty. To spolklo nemálo financí. Ku příkladu roční údržba jedné z mnoha pevností, co templáři měli, čítala na 1 milion zlatých ročně takových silných pevností ve svaté zemi měli templáři celkem šest. O údržbě flotile, která čítala desítky a desítky lodí, ani nemluvě. Myšlenky templářů po ztracení svaté země se ubíraly k tomu, aby byla vyhlášena nová křížová výprava. Templáři financovali evropské krále, papeže, aby ji vyhlásili. Tyto zdroje financí a investic bohužel vyšly na zmar. Žádná další výprava se již nekonala tak skončila třetí část, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, sdílejte, odebírejte, lajkujte, komentujte a u příštích dílů ze série o templářích, naviděnou.